Dado. Nikam nejdu. Státem Jaromila I. dávám proto na vědomí, že počínaje letoškem bude zima vyháněna vždy poslední únorovou neděli. Maškary a vy všichni ostatní, buďme veselí, dovádějme, skotačme, zima už má opravdu na kahánku. Vážený měšťané, lidem milovaný, pane starosto Uhlíku, právě nadešel čas, abych vám oznámil a slíbil, že od této chvíle bude stále více světla a méně tmy. Bude nám svítit stále více sluníčka, lid opustí chmurná nálada a budou se zase rádi dívat na svět. Dokonce rozkvetou i nějaké světový kodínek, ale úkol se podařil a vidíme, kohout přišel o hlavu.